Jako další se na parkouru představí Sára Nezdařilová Diamant, jezdecký klub Fany Hostěnice. Po ní bude startovat Tereza Halová Infero, dále pak Barabas, Black Bubble, Castro, Los Angeles Litera. Libuška Opatřilová Sezany dokončila základní kolo s 19 trestnými body v čase 80,83 sekundy. Co na to říct? Jsem to viděl. Na té jedné čekání to bylo dvakrát zastavit. Jak ona říká, že pokračuje. Tam na té dvakrát zastavit. Startuje Tereza Halová Infero, jezdecký klub Sentnice. Připraví se Anna Dvořáková Barabas, dále pak Black Bubble, Castro, Los Angeles Litera a San Paulo. Výsledek Sáry Nezdařilové s Diamantem je 4 trestné body v čase 46,17 sekundy.